Jak být šťastná v životě, ve vztahu i v poslání? Právě o tom je moje nová kniha Tajemství lásky k sobě. Volné pokračování bestselleru Tajemství šťastných vztahů. Knížka vychází právě teď. A je to obrovská inspirace, zejména pro ženy, jak se uvolnit a být šťastná v životě, který žiješ. Inspirací pro knihu byly otázky žen z kurzu Láska je tvůj zdroj, které se mě ptaly na mnoho věcí ze svého života. A kromě mých odpovědí tam najdeš i velmi praktické tipy, které jednoduše můžeš začít začleňovat do svého života. Možná budeš překvapená, co všechno souvisí s tím, jak být šťastná ve svém životě, v lásce i v poslání nebo práci, kterou děláš. Protože se dotkneme i kapitoly našich rodičů, našeho dětství, samozřejmě našich vztahů a partnerství a mnoho dalšího. Já se obrovsky těším, až si začnu číst další reakce na tuhle novou knihu. Právě teď si ji můžeš objednat za zvýhodněných podmínek. Podrobnosti se dozvíš na mém webu.